tam lidi, tak máte ještě nějakého pořádného volného, pouštíte tam lidi a jsou všichni v takových blbých místech. Při té cestě, tak půl kilaku zpátky, jo? Díky. Jinak to držte, jak to máte, pěkně. Díky. Auto už. To je málo, to je míň a míň, prostě ty lidi tam ani nechcou jít do toho podadatelského.
tam určitě oba dva z začátku, potom se jdem vraťte, jo? Pokud by neposlechli volat vedoucímu rychlostní zkoušky, jo? Dobrý, pojďme. Ne, pojďme. Souvar vůbec ne a jedeme dál. Ať budeme taky makají ti před náma. Rozumíš, jak nejdou po té trati, kurva, po té vložce. Pojď dopředu, před ně.